anybody? Yep. Já se dívám ještě na nastavení. Co je, OK. Fire damage, máš náboje do toho ohnivý, zápalný. Nevidím to tady v challenge. Jo počkej, jo, fire damage, kill hacks with fire damage. Ale ty máš třeba možná jiný challenge, jo, ale jestli máš zápalný vůbec... náboje v té pistoli, ne v challenge. Jo takhle, ve veterli mám zápalný a v pistoli nemám. A když jsme to, tak já se vemu. Byl jsi pro tu figurku nějakou další? No, byl jsem línej jít někam ještě. Jo, tam zajdu zítra. Tak ty v trafice si říkal, ne? Nebo kde? Aha. A mě ji tam schovávají, víš co? Jo takhle. On už si tam udělal jméno. Aha. Tak 30 figurek, nebo kolik máš je 30 figurek, no. Ne. Já si to nepamatuju, ale víš, že jsi říkal, že to je 26. Tak 9. Já mám teďko nabídku koupit tu velkou sekeru od Thora, ne? Za 1500, takže nevím, jestli ji vzít nebo ne. Tak za týden, kdyby ještě měla, tak si možná vezmu, pokud to není jakože nějak měkký, víš, nebo nekvalitní takhle. Aby to bylo těžký a tak kvalitní prostě. Jo, Stormbreaker, jo? Yes, yes. Vypadá fakt dobře, já ti pak ještě pošlu fotku, víš co. A ona je fakt velká. První fotku, co tam dávala, tak to vypadalo, kdyby měla 10 cm. A ta druhá, ty vole, to je velký, ona je tam sakra velká jak ta holka. Tohle jsou hajvky, že jo? Já jsem teď tak nad tím přemýšlel. Jsem na kůčka, jdem rovnou po nich. Hej.
Střelili se ho blízko tamhle v tom plendinu taky. Okej. A čuklové. Cože jak bodlí. Tady pod stromem. Kurva dobře schovaný. Ale jsou nějak potichu, tipci. Tady to ticha se mi vůbec nelíbí. Na si ticho předbouří. Jsi nevidím. Aha, klasně. A ptáci. Když na ty ptáky hodíš molotov, tak je to zabije, nebo ne? Jo. O, už je blízko. To jsou psy, bacha, nebo tam. Ptáci nade mnou. Ty vole. Byl blízko kuň. To už jsem. Tam asi týpek. Vidím ho. To už jsem. Ticho. Yes. Se dívám, že mě ještě neviděli. Stoj. Leba jdou zleva. Já to vidím. Dílem, jo? Ne, on umřel, dobrý. On umřel, on mě zabili granátem. On nech je tam líp. Yes, tady ještě jeden tým, nebo dva. Umřel na můj náboj. Ty jsem zabil kila. Já zabil kila. Dal kila.
To je jako na ve 13 úplně krásně. Ale trýta. Tady máš na stí plaga. Paráda. Jdeme dál. Který si teďko zapnul OBS studio. Zaplý dávno. Nazor, jo. Já jsem je boba. Mečem jsem rejsi. Lol. Já se to hraju. Ještě je tu někde někdo. Musím střelbu. Je. Když vyčistíme mapu, pak se v klidu uděláme oba bossy a půjdeme do piči. No jasně. Kolik máme? 34 minut. Jdu. Počkej, ptáci. Kde ta střelba? Ten tam. Yes. To by bude asi nejspíš poslední tým. Yes. Tak plus minus. Nejspíš budou zabijet toho bossa, ne? Ne, možný. Já doufám, že nebudou lepší než my. Nikdo není lepší než my. Ale už jsme blízko. Pachá ohnívák, jo? Čoklové, nechaj mě. Na pika, pika, pika. Ha!
toho. Budem doufat, že jenom jeden. Toho. No, oni mají exit krásně přes nás. Že počkáme? Můžem. Ale to nejspíš tamhle v tom baráku. Yes. Vidím typka. Tamhle. Ne, to je hajba. Zradil jsem naši pozici. Vadí prostě ho pozdělám. Tak. Come out, unfriendly. Hey, I'm friendly. Takže tady v rohu. Vidí hořišek a spodek. Zezadu, mě zezadu a zepředu, jsou tam dva. Jeden je vepředu, jeden vzadu. Tam za sebou nevěděl, jinak by mě nedostali.
musím pozvat tebe, mě to nejde. Jestli mi to seklo, pecka, jak já to. Na tak já jdu přiložit do krbu. Napsalo chybu, že lepůjče plný kámo. Proč si to tebe zapínal? Aha, takže ono vždycky, když to vypneš, tak... Jsem to vypnul a znovu přišlo? Zapnul, víš co? No. Máš nastavenou jenom Evropu. Jo. A jenom Evropu. Nahoře vpravo, když kliknu, tak to mám vybranou jenom Evropu. Jenom Evropu. Tam můžeš dva regiony, ale vem si jenom jeden. Nejsme jeden. Jenom Evropu. Jsem ti dávno poslal invite, ale... Ne, jsem přišel. Ale zkusím. Protože... Dobrý. Vem si antidot. Nemám, jo, aha, okej. A rovnou si ze začátku to. Yes. Splnit ty halohundy po fire damage. Jo, okej.
A tak za hodinku se zajdu do krámu. OK. Protože tady nikde žádný horou nikde nebude. Jsou ty čoklové. Tak. Ale jsou. A máme je všechny. Ano. Máš dělat hajvky, jo? Stačí, že děláš tabulátor, tak máš v rohu, ty. Hajvky, fakt jdeme. Máš jednu. Máš druhou. Máš je hotový, nebo ne? Kolik? Jednu. To nevidím, že ty questy jako takhle zbývají. Když máš úkol, který já nemám, tak když jsem spolu v partě, tak prostě plníš jak ty mě, tak já tobě, víš co? Dobrý. Bacha, ptáci. Zabíjet dál.
tam najít ještě nějakou traitu a... A mám zabít full metalčík a more... Amo... Prostě si mám vzít pistoli, kde je full metalčík a more zabít hantry. Tak dám si shotgunou. Pak ještě zničit ty lanterny na těma psama. Toho. Ticho. Já ti tady vzadu. Dávaj ty dítky tady. Ty vole, to tam nabehlo. A tady po tobě. Ještě nikoho neviděl, ty vole, pořádně. Taky no. Chle. Já tady hodím pas. Ne, já tam jdu.
Tady. Jsem dostal a neviděl jsem odkud. Máme tu hned exit, ne? Okay. Okay, ani o tom nevím, kde byla. Dalšího huntra. To se asi teďka je tam chodilo. No a expenou, jo? Uh-huh. Asi expenýho odlažu dál a beru novýho. Já bych chtěl udělat totiž ten achievement tam máš, že musíš vymaxovat na full, veď? Obdám, že už ty ten achievement máš. No, všichni mám na full, když se na mě kotneš, tak 26. Max it out, Hunters. A je to potřebuje. A pak máš ještě, že jich musíš vymaxovat 5 a mít jen všech 5. Aha. To máš jako to ESO. Jakože máš těch 5 S nebo něco takového. To je taky achievement, že vymaxuješ 5 Hunterů. Nebo kolik. To je zajímavý. Já jdu do krepu přidat.
On zabij dva lantern gruty dřív, než o mě třískne tou lanternou. Aha. Mají tu trajtu. Jo, vidím, mám to tady taky, no. Už vidím prvního lantern gruta. Tam je ta čupka. No jo. A tady je taky. Máme hned dvě. Ne, tam nemá tu lanternu. Má v ruce ty. Taky nemá lanternu. Ani neví, odkud to přišlo. Zvláváme to pato. Si pro nás přišli. Umřel. To hodně to vyjde. Ono stačí trefit jednou, ale on zase jde všechno jak bouchne. Slyším střelbu dan. To je sranda. Bude tady v baráku. Záda. Já ho nevidím, ale někam nějak tady. Vidím střelu. On mi nevidí. Vedla. Já krvácel. Já krvácel. Alespoň, že mě zabil zombík. Tak, vech střel do mě vystřelil, než se zavšemnul. Kde je? No já jsem přesně neviděl. No protože nemáš sluchátka. A pak jsem má, a pak jsem mu ještě nedokázal střelit hlavu. To jsem střelil vedla.
Já potřebuji vlastně ten full metal jacket ammo. Co mám do veterlíčka? Nemám. Tak do svěstí určitě. Zamíchej si to. Už to míchám, budu. Ne, ty drogy nemíchej. No. Už mi docházejí prachy, dobře. To chtělo nějaký level, na kterém mi skočí prachy. No to ono. A šerif nastaví pořádek, šerif hádný. Doufejme. A já dám hru a skočím si do toho krámu. To jsem dal až pod 15 minut, tak plus minut. Chci koupit něco k jídlu a tak. A večer, abych pak v klidu sedět u kompu a nic mě nemuselo srát. Tak. No, takový to jídlo, tak, víš jak, pití, klidu, počítači na filmy a tak. Mám rozkoukaný seriál. Jo, ten Terminátor. A tak kreslený nebo hraný? Hraný, a není to špatný. Je to jako takový trošku mezi Ačkem a Bčkem, ale dobrý. Ale příběh dobrý. A hraje tam dobrá Kundička, sice je Terminátorka, ale dobrý. To nevadí, ne? Tady jsou trojky proti nám, veď. V tom eventu. A je dost podobná tý Terminátorce, co hrála proti Švajcíkovi. No, ta blondýna. No, ale taková jak kdyby byla mladší, vole. Víš co, no. Ale vypadá, jak kdyby to byla snad její dcera to hrála, nebo já nevím. Jo, jako, že něco takový. Třeba jo, opět, nekoukal jsem. Já podle toho, jak je ten seriál starý, no. Jak to mohla hrát i přímo ona. Já nevím, jsem to našel úplně náhodou. No. Ale je to česky dubovaný, víš co. Ty vole, zrovna tady to počasí, jo, bomba. Silent Hill si jdem zahrát. Tamhle pro kličko. Thank you.
tady boss. Máme. Teď nebude to prdel, když v něj bude střílet, on bude házet posti, jo? A on bude házet stejně, takže to je brusl. Molo to paní. A teď to mám rád. Tak já nemám rád. Sem. A pak skočí dolů, až se přijde. Zabila, ha? Bojím mít pro tebe, že se zvedne. Spíš to je udělám. Nenávidím, ty vole. Já jsem čekal, kdy ti tam přijde, jenom se nevěděl, že je za tebou. Ne? Ale mám splněno aspoň ten challenge.
Deal damage enemy hunter using melee dagger. Melee damage, takže samurajský meč. Už mám praxi. No. Yes, okay. 15 minut, jo. Jo, plus minus. Okay.